Dobře, otevři oči. Jacku, já letím. Stop! Kolikrát jsem ti to už říkal? Máš říct, já letím, Jacku, ne, Jacku, já letím. Ta akce je už za týden a my nemáme jediný záběr. Kolikrát ti to budu muset ještě opakovat? A co já, šéfe, dobrý? Vítr byl vynikající, kamera taky dobrý. Jsem chtěl kafe. Dobrý, jedem znova. Já letím, Jacku, jasný? Pojďme!